Mám moc rád mléčnou čokoládu a chci se o ní dozvědět něco víc. Tím to celé začíná. Vypadá trochu hnusně, jako kdyby přiletěl nějaký vetřelec. Děláte to s láskou? Jo, A teď můžete ochutnat. Jíte čokoládu? miluju čokoládu. Opravdu? Součástí toho problému jsme všichni. Spektrum uvádí ekovýlet, skutečné životní náklady. Čokoláda. Vypadají dobře. Co je to? Místní čokoláda. Pár si dám. Dobře. Čokoláda, jeden z nezbytných požitků, ale jsou její ingredience dobré pro mě i pro planetu? Někdy je snadné zapomínat, že jídlo, včetně čokolády, má svou ekologickou cestu od zdroje až do úst. Jaké jsou ingredience, ze kterých je vyrobená? To hodlám zjistit. Ať už ji považujete za nezdravou nebo za delikatesu, je jedním z našich požitků. Američané jí sní ročně 1 3/4 kilo. Čokoláda je směs ingrediencí, z nichž každá má svůj ekologický příběh. A číslo 1 je kakao. Mířím do Dominikánské republiky, kde je perfektní ostrovní podnebí pro pěstování kakaa. Člověk si užívá sluníčka, kromě dne, kdy jsem přijel. Zdá se, že se tomu neříká nadarmo deštný prales. S výrobcem kakaa Josephem Locandrem začínám pracovat. Tady to začíná. Tohle je kakaovník? Ano. Dobře. Už jste někdy viděl kakaovou plantáž? Tohle je poprvé. Hned vám dám práci, můžete zasadit svůj první kakaovník. Už jste mi vykopali jámu? Takže ho vyndáme ze sáčku. Vezmeme tenhle. A dáme sem? Jo. Trošku ho uhrabeme. A tím to celé začíná, tak začíná tabulka čokolády. Věřili byste? Čokoláda roste na stromech. Začíná jako malá květinka, která časem přinese ovoce. Uvnitř těchto bobolí jsou kakaové boby, které dávají chuť naší čokoládě. Tento jsme přesadili asi před 4 lety a už má plod. Po 4 letech už nese plody? Máte nějakou mačetu, kterou můžu použít? Jen do toho. Tyto bujné dominikánské svahy poskytují ideální pěstitelské podmínky. Stín, vysokou vlhkost i častý déšť. Ale ideál není norma. 70% světového kakaa pochází ze západní Afriky. Některé rostou na slunečných farmách spíše než ve stínu. Obrovské plochy deštného pralesa jsou káceny, aby vytvořily otevřená pole, která dávají vyšší výnosy. Ale tyto změněné pěstitelské podmínky kakaovníky více zatěžují. Tím jsou farmáři nuceni používat pesticidy a insekticidy. Jedním z nejrozšířenějších v západní Africe je lindan, toxický příbuzný DDT. Pesticidy stříkané na kakaovníky končí v podzemní vodě i na bobolích. Chráníme deštný prales v zásadě tím, že udržujeme stromový porost a uplatňujeme postupy, které pomáhají životnímu prostředí. Podívejte se na tohle. Teď jsme právě sklízeli, takže jak vidíte? Tohle je sklizeň? Ano, to je sklizeň. A všechno je bio? Nepoužíváte pesticidy? Tohle jsou všechno dary matky přírody. Naprosto. Úplně bez zásahů? Předpokládám, že nepotřebujete pesticidy. Je to tak? To by neměl nikdo. Josephova farma je přirozený provoz. Je bio a certifikovaná. To znamená, že jeho kakao neobsahuje pesticidy a je pěstováno podle přísných pravidel pro ochranu životního prostředí. Trh s biočokoládou vzrostl v roce 2007 téměř o 50%. Ročně se na světě vyrobí 3,5 milionu tun kakaa. To představuje globální trh v hodnotě 6 miliard dolarů. To je hodně čokolády. Tady právě začíná sklizeň, proces, který je na celém světě dost podobný a pořád prší. Joseph říká, že obvykle prší celý den, i když ne takhle dlouho.
Kakao miluje vodu a je velmi promiskuitní plod. Stále se proplétá a míchá, takže je nemůžete vždycky posuzovat podle vzhledu. Vyberte si barvy, které se vám líbí. Vyberu si tuhle. Páni, to má barvu. Jak se to dělá? Musíte seknout. Opravdu? Neusekněte si prst. Dobře. Jo, už vám to jde dobře. Asi je to hodně ruční práce. Musíte to všechno dělat ručně? Ano. Podívejte na tohle, to je obrovské. Ochutnáme, zjistíme, jestli je sladké. Vypadá trochu hnusně, jako kdyby přiletěl nějaký vetřelec. Ale chutná to opravdu dobře. Tak jo, jen do toho. Je to fantastické, že? Řekl bych, že je to skoro lepší než čokoláda. Raději bych snědl tohle než tabulku čokolády. Ale zkuste ochutnat boby, nechutnají dobře. Fuj. Díky, kámo. Sladký je jen vnější obal. Ještě uvidíte, až se dostaneme k dalšímu kroku, jak se dostane lepší chuť. Tak se pojďme podívat. Jíha. Tohle je kakao, které jsme vyloupali z bobulí. Nejdřív ho čistíme a pak jde do fermentační nádoby. Vypadá dobře. Funguje to tak, že se ta bílá hmota dostane do bobů a dá jim tu dobrou chuť, když se jakoby povaří. Už je to docela teplé. Kakao je při loupání teplé, protože pod slupkou už začalo kvašení. Zralé plody začínají kvasit hned po utržení, tím dostane hořký bob čokoládovou chuť. Kvasný pach čokoládu příliš nepřipomíná, ačkoliv je povědomý jako místní hospoda. Teda trochu to smrdí. Fermentační nádoba je doslova pařák. Boby se vaří ve vlastní šťávě a jde z nich pára. Teplota během kvašení může dosáhnout přes 50 stupňů Celsia. Máme tady dřevěné bedny, které podle nás uchovávají chuť. Je to jako whisky nebo víno ve dřevě. Dřevo uchovává hodně vůní a všeho, co tam bylo už dřív. Teď uděláme to, že je přikryjeme banánovými listy. To je velice důležité. Jste jako šéfkuchař v dobré restauraci. Po fermentaci jsou boby připraveny do sušárny. Doufám, že se tam taky osuším. Tohle je sušárna? To je jako čokoládový koberec. Co se tady děje? To musí schnout celé dny. Ano, musí tady zůstat a vyschnout. A když je to hotové, musí být jakoby popraskané. To teď není vidět. Děláte tady ještě něco jiného, nebo to jen rozsypete a necháte uschnout? Čas od času je rozhrabeme, právě přichází Marko, který nám pomůže. Můžu potom šlapat? Připadají mi velice cenné, nechci po nich šlapat. K výrobě půl kila čokolády je zapotřebí asi 400 bobů. Na této farmě ročně vypěstují téměř miliardu bobů. To je moře sladkostí. Davide, uvidíme, jaký jste silák. Pane bože, to váží aspoň tunu. Tohle tady je 1 tuna. Váží to hodně. To je všechno? Práce je hotová? Ano, teď to můžeme poslat lodí místnímu zpracovateli. Ahoj, jen ty a já, kámo. Jdeme. Hej, Davide, počkejte, mám lepší způsob, jak se dostanete na další zastávku. Dobře. Co mám dál na seznamu ingrediencí? Mířím zpátky do USA, abych našel místo zaslíbené čokoládě. Žádné chemické ošetření, je to přírodní. Přesně tak. A tohle je z Dominikánské republiky. To jsou Josephovy boby? To je z jeho farmy. Zasadil jsem tam strom. Dozvěděl jsem se, že biokakao pěstované v deštném pralese pomáhá chránit prostředí, ale co ostatní ingredience? Podle toho, o jakou čokoládu se jedná, se může obsah kakaa lišit. Od velmi velkého po téměř žádné. Většina čokoládových cukrovinek se vyrábí hlavně z cukru a polovina cukrové třtiny se v USA pěstuje na jižní Floridě.
Přijel jsem do srdce Everglades, abych zjistil víc o cukru, díky kterému jsou naše čokolády tak sladké. Jak ale dokáže cukr osladit život naší planetě? Cukr je možná zodpovědný za větší ztráty biodiverzity než jakákoliv jiná plodina. A tady v Everglades byly kvůli cukrové třtině vysoušeny přírodní mokřiny. Intenzivní používání chemikálií a vody má devastující dopady na křehké ekosystémy, jako je tento. Doktor Nick Aumann mě vezme na projížďku do části parku, která je návštěvníkům uzavřena. Jsme kousek od mnoha floridských plantáží cukrové třtiny. Díky splaškům z polí, která obsahují hnojiva bohatá na fosfor, zde bujně rostou tyto rákosy. Tohle je jeden z důsledků, že přirozené rostliny z Everglades podlehly tomuto, čemu říkáme monokultura. Nejsou tady ryby a ryby jsou důležitou potravou pro brodivé ptáky. A aligátory. Ano, takže se z toho stal chudý biotop. Vždy, když chybí různorodost živočišných druhů, vznikne chudé stanoviště, biotop. Jdete dolů? Budete mě držet za ruku? Budu vás držet. Líbí se mi, že jsem první. Nezapomeňte, že řídím. Nepropadl jste se? Jen trochu. Připadá vám, že se propadáte? Jste v pořádku? Mám pocit, že jsem uvíznul. Tak já jdu taky. Tohle je třtinová oblast, pěstuje se tady asi polovina cukru vyráběného v této zemi. Takže když hodně prší, přijde bouře, spláchne se horní vrstva půdy a skončí to tady? Ano, máme tady 68 vzácných a ohrožených druhů, z nichž se některé v jiných částech světa nevyskytují. Až polovina Everglades může být ovlivněna živinami spláchnutými z třtinových plantáží. Doktor Aumann se snaží škody zmírnit a zajistit, aby se udržela rozmanitost divokých zvířat, ryb a rostlin. Tomuto se říká travinový močál, je to vodní plocha, listy leknínů a další rostliny. Je to typický vzhled této oblasti předtím, než sem začaly proudit živiny z třtinových polí. Správně. Tohle se snažíme chránit. Lidé berou vodu z Everglades, aby mohli tohle pěstovat. Jak vidíte budoucnost s takovými statistikami? Pod tímto zdrojem živin máme velmi citlivý ekosystém, jde o jeden z největších ochranářských projektů na celém světě, abychom ty živiny zachytili. Jíte čokoládu? Jím čokoládu, miluju čokoládu a to je právě zajímavé. Součástí toho problému jsme všichni. Měli bychom zmizet. Asi bude taky trošku pršet. Déšť mi starosti nedělá, spíš ty zubaté potvory. Doufal jsem, že nějakého uvidíme. Oni milují anglickou krev. Vás už mají dost. Jsou přátelští. Everglades kdysi mělo rozlohu 4 miliony akrů, nyní mají pouze 2 miliony akrů. Hlavní pěstitelé třtiny z oblasti Everglades tvrdí, že používají postupy, díky kterým pěstování třtiny neškodí tolik životnímu prostředí. Tvrdí, že farmáři omezili množství fosforu a živin v půdě, která z farem uniká, spolu s novými způsoby čerpání vody. To jim umožňuje vracet do prostředí Everglades čistší vodu. Správa povodí Jižní Floridy používá k čištění vody umělý filtrovací močál. Tam přitéká z nedaleké čerpací stanice až 9 miliard litrů vody za minutu. Díváte se na čističku přívalové vody. A i když vypadá jako rybník bahna, jde o celkem čistou čističku. Na těchto podvodních rostlinách, které tady vidíte, je krásné, že snižují hladinu fosforu. A to až k nejnižším koncentracím. To je dobře? To je vynikající. Na zelenou technologii bez chemického zpracování je to dost dobré. Žádné chemické ošetření, je to přírodní. Přesně tak. Nemyslíte, že bychom měli jít zpátky ke zdroji a říct lidem, aby přestali používat tolik cukru? Myslím, že Everglades jsou dobrým příkladem toho, jak je společnost vnitřně propojena se vším, co ji obklopuje. Zvedá se vítr. Říká se, že když se zvedá vítr, zvedají se i aligátoři. Měli bychom jít. Průměrný Američan konzumuje více než 22 kg cukru za rok. Jednou z alternativ je zvolit čokoládu vyráběnou z nerafinovaného cukru nebo syrupu z agáve. Ty tolik nepoškozují životní prostředí. Ale nadměrná spotřeba čehokoliv, co má vysoký obsah cukru, jak vám řekne každý lékař, vás vystavuje riziku obezity a cukrovky.
Po cukru je mléko, důležité pro mléčnou čokoládu. Další z hlavních ingrediencí mojí tabulky čokolády. To mě zavádí na sever státu New York. David jezdí ve voze Subaru Forester. Více informací najdete na těchto webových stránkách. Davide! Ahoj, Co se děje? jak se máte? Vítám vás na farmě u Bodláku. Tato farma vyrábí biomléko, které se velmi liší od většiny mléka v obchodech. Začíná to krásnou krajinou, kde se krávy pasou na trávě bez pesticidů. Na konvenčních mléčných farmách se mohou v půdě vyskytovat toxiny dokonce i z chemikálií, které jsou už desítky let zakázané. Mnoho schovných krav se nikdy nepase venku, ale žijí jako v továrně. Jsem konvenční kráva. Vypadám a chutnám stejně. Budete nejspíš vypadat stejně, ale strávíte celý život stáním na betonu. Budete žrát vyvážené příděly, většinou zrní a sena. Krávy, které se pasou, mají plnější, sytější, sladší a žlutější mléko s větším obsahem smetany než krávy krmené zrním. Je to už dávno, co jsem dojel krávu. Co kdybychom zkusili do té malé modré misky vydojit trochu mléka z každého struku a podívali se, jestli je v pořádku? No vida. Dobře, učíte se rychle. Podívejte se dovnitř, vypadá pěkně bíle. Tohle je moderní verze, zapnete to a ono to saje. A vysaje to mléko do potrubí, kudy teče do nádrže. Zapíná se to tady dole? Výrobci čokolády ve Spojených státech spotřebují více než 1 200 000 litrů plnotučného mléka denně. Jste profík? Tak jo, já jdu domů. Asi máme hotovo. Ano. Ještě tady tohle. Zatáhněte to dolů, dobře, už to fouká. Tak kdo půjde další? Vy? To ne. Už vás dneska podojili? Já jsem v pohodě. Uvnitř chladírny prochází biomléko potrubím do chladící nádrže. Farmaření bez chemikálií má jistě svoje problémy. Jaký na to panuje názor? Existuje velká poptávka po mléku, které neobsahuje žádné chemikálie ani rekombinantní růstový hormon. Je pro mě škodlivý? Růstový hormon se vyskytuje přirozeně, je ve všem mléku. Řekl bych, že pro nás nemohou být dobré nadměrné hladiny umělého růstového hormonu v mléce, ale do mléka se prostě dostává. Tak to prostě je. Můžeme se podívat dovnitř? Ano, hned to otevřeme. Studie prokázaly, že umělý růstový hormon může být u lidí spojován s několika druhy rakoviny. Mléko je důležitá ingredience. Mám rád mléčnou čokoládu. A vy? Čokoládu miluji, nemáte nějakou? Já ne. A vy? Mám čokoládové mléko. Vy máte čokoládové mléko, můžu ochutnat? 65% Američanů, kteří jedí čokoládu, dává přednost mléčné čokoládě. Tak tomu říkám dobré mléko. Kakao, cukr, mléko, každá z ingrediencí má svůj ekologický dopad. Myslím, že se můžu jet podívat a ochutnat, jak z toho všeho vznikne čokoláda. Musím být rychlý. Šup, šup. Dobře, Tak například ta by byla vynikající. má 74%, je to jako injekce zdraví. Vystopoval jsem ingredience tabulky čokolády z deštného pralesa v Dominikánské republice přes Everglades na Floridě až po biomléčnou farmu. Ale až tady v Chicagu ve firmě Vosk Chocolate je čokoláda. Zakladatelka a ředitelka Katrina Markofová nás provede. Jak se máte? Vítám vás ve Vosked od Chocolate. Sledoval jsem kakao z farmy v Dominikánské republice celou cestu až sem do továrny. Všechno vyrábíme tady, téměř 2 miliony tabulek. 2 miliony tabulek? Ano, Než usušené kakaové boby dorazí do Katrininy kuchyně, projdou proměnou. Praží se a drtí, aby se oddělila jádra od slupek. Jádra se pak melou a rozpouští, aby vytvořili čokoládový likér. Pak se přidá cukr, mléko a nakonec se směs tře, aby byla hladká. Poté se čokoláda přepouští a posílá výrobcům. tohle je z Dominikánské republiky. To jsou Josephovy boby. To je z jeho farmy. Zasadil jsem tam strom. Ano, Tohle možná, to je moje. Pokud jde o gurmánské čokoládovny, Vosk prosazuje a snaží se používat bioingredience a udržet si kontrolu celého zásobovacího řetězce.
Jaké jsou problémy biovýroby? Někdy je obtížné získat produkty s certifikátem biopůvodu, které splňují námi požadované normy. Jistě. Některé menší farmy, které možná vyrábí lepší produkty, nemusí mít prostředky, aby prošly certifikací, ale používají biopostupy. Pro nás je to těžké, protože chceme přejít na organické zdroje, ale ne za cenu kvality. Ústředí, sklady a výrobna firmy Vosges jsou napájeny z obnovitelných zdrojů. Au, můj prst. Tady to máte, moc velká snaha. A co když vyjdou ven a jsou zlomené? To je vlastně na čokoládě to nejlepší. Můžete ji znovu rozpustit a použít. Vezmeme ji zpátky, znovu přepustíme a pak jde opět do výroby. Úplně recyklovatelná? Ano, žádný odpad. Super. A co dál? Odsud půjdeme do balírny. Musím být rychlý, musím rychle. O, šup, počkat. Cože? To ne. Je velice rychlá. Já to dělám jednou rukou. Řekl bych, že mám lepší techniku. Páni, takže tohle je konečná fáze a tady už konečně poznávám tabulku čokolády. Tady je, dokončená a hotová v krásném obalu vyrobeném z recyklované lepenky. Pro nás je velmi důležité vyvážit práci a osobní život. A tak tady máme prostor, kde máme lekce čokoládové jógy. Čokoládová jóga? Nikdy jsem nebyl velký fanoušek jógy, ale když je v tom čokoláda... Katrina věří, že relaxace je pro vychutnání čokolády nezbytná a ještě důležitější je vědět, odkud pochází ingredience a jaký mají dopad na svět kolem nás. Ahoj. Ahoj. Trochu mi to trvalo, čokoládová jóga mě chytla. Jsem připravený na jógu. Fajn, a teď můžete ochutnat. Mohli bychom udělat opravdovou ochutnávku čokolády. Postupujeme od nejsvětlejší po nejtmavší. Když ochutnáte, vždycky říkám, že to zahrnuje asi tak 5 kroků. 5 kroků. První věc, kterou musíte udělat, je připravit si patro a toho nejlépe dosáhnete cvičením jógy. Jógu už mám za sebou. Jsem připravený. Musíte si ji vzít a pořádně prohlédnout. Jak vypadá čokoláda na lomu? Budeme zkoumat úlomky? Ano, úlomky, vidíte? Hezky to luplo. Pak byste měl přivonět. Dal jsem si ji do pusy. To nic, ale počkejte. Udělejte tohle. Rozlomte ji na patře, na jazyku, dejte si ji do celé pusy a nechejte ji rozpustit. Máte pravdu, je to mléčná čokoláda. Katrina mi říká, že čokoláda je nejen zážitek pro všechny smysly, ale může být i zdraví prospěšná. To jste asi ještě neslyšeli. Syrové boby obsahují nejvíce antioxidantů, jsou považovány za dokonalou potravinu. Mají jich více než červené víno. V zásadě neutralizují volné radikály v těle, takže je velmi zdravé je jíst. Bláznivý radikály. Bláznivý radikál. Slyším je v těle. Volní radikálové. Čokoláda by mohla předcházet rakovině a podobným nemocem. Tak například Ta by byla vynikající. má 74%, je to injekce zdraví. Injekce zdraví. Každý den si dejte několik čtverečků a červené víno. Hořká čokoláda obsahuje více antioxidantů, bioflavonoidů, než jakákoliv jiná potravina. To, co jsem ochutnal předtím bez srovnání s tímto, nechutnalo to vůbec jako čokoláda. Bylo v tom mnohem více mléka. Hodně výplně. Jde o to znát pěstitele, znát dodavatele. Lidé opravdu chtějí vědět, jaký je zdroj a původ ingrediencí. A taky chtějí vědět, že to není jen marketing, ale pravda. Všiml jsem si, že tady na krabičkách máte napsáno větrná energie bio, certifikováno ministerstvem zdravotnictví. Ano, naznačují, že tohle je ten správný směr, kterým chci jít. Podívejte se na seznam ingrediencí. Zkontrolujte, jestli je všechno přírodní. Čím méně ingrediencí na seznamu, tím je obvykle lepší. Ale je to stejně subjektivní. Jde o to, co vám chutná. Tohle mi opravdu otevřelo oči. Díky, že jste se se mnou podělila o tolik čokolády. Jen jeste dál. Tohle budu jíst dál. Zkuste tuhle, je v ní houba rejši. Rejši? Mám čokoládovou výslužku, to znamená, že nějakou dobu nebudu muset žádnou kupovat. Ale kdybych si měl nějakou koupit, určitě se budu zajímat, odkud pochází a jaké jsou její ingredience a budu mít dobrý pocit.
Další informace najdete na těchto stránkách. Dáte si čokoládu? To je, páni. Hezká díra. Mravenci? Ano, jsou. Mám je na zadku. Od zdroje až do úst. Od zdroje až do zubů? Ne, od zdroje až do úst. To je hodně čokolády. Hodně, moc. Nazdar, čokoládo. České znění připravili Petr Burian, Libor Terš, Adela Kubačáková, Petr Florian, Ota Jelínek, Tomáš Potůček a Veronika Bajerová. Vyrobila společnost SDI Media v roce 2009.